Mladá Veronika, dcera zdejšího kupce, sedí v kostele v hlavním sálu a bez myšlenky, že se pohrává se svou panenkou, kterou jí otec přivezl z takových cest. Koupili ji kde si v Stevnehradsku v jedné vesnici. Veroniku při pohledu na ní svírá divný pocit a přesto se nemůže odpadnout od pulta. Jak jednoduchá, jsou to tak krásné. Při pohledu na ní vzpomíná na tatínka, kdyby tu byl, jistě by si věděl rady. Jakube, přines mi prosím apel, napíše tatínkovi dopis. Musí vědět, co se to děje. Možná proto, že se nemohli zbavit svých vzpomínek. Kromě Jakuba je zde i malá posádka chránící kupců majetek a stará hospodyně, která zajišťuje chod celé usadlosti. Zatímco strážní nasazují své životy za Veroniku,
sedlost postupně ovládá temná síla. Posádka je zdecimována a pán Temnot se jde pro čistou duši. Je ale zastaven obrovskou neznámou silou.
Čeká nás ještě druhá, přibližně za půl hodiny.